Samozřejmě nějaký ten strach tam pokaždé je, ale snažím se ho co nejvíce eliminovat a na to nemyslet. A pojďte si klidně do klinče trošku, jo? Dádo, ruce nahoře, pojď Dádo, zaklinčuj si, jo? Téma, chyť si underhook. Tak my jsme vlastně spolu začali před už několika lety, já nevím, před 8, jsme začali trénovat brazilský jiu-jitsu tady v Brně. Téma, aha, a pojď mi do ambaru, jo? Chytáš ruku, chytáš ambar. A vlastně sdílíme spolu sportovní úspěchy a ten trénink. Je vždycky důležité, když jdeš ze zadu, tak aby ta ruka prostě se vracela ne spodem, ale aby se vrátila rovnou, takže přední, zadní, jedu zpátky do toho bloku, aby ta ruka byla hodně vysoko. Je to úplně jednoduché, já vlastně jsem vegetarián od svých nějakých 13 let a vegan od 15, takže to přes 30 let veganství. A tak, jak jsem se stravoval já vlastně, tak se stravují i moje děti. A v té školce vím, že byl hodně velký problém s tím, že pokud by měli oficiálně od doktora nějakou dietu napsanou, že nesmí třeba jíst lepek, tak si můžou nosit jídlo do školy a můžou ho tam mít v lednici a můžou jim ho ohřívat. Ale když byli jako vegani a z přesvědčení, tak byl problém v tom, že jim ve školce tady toto jídlo nechtěli podávat, tvrdili, že nesmí přijít do kontaktu s jiným jídlem, a takže jsme měli problém to prosadit v té školce. Přední, zadní, hořený, hop, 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 hop. Pojď zkusit. Když jsem byl ve školce, tak se mě kdysi někdo ptal, tak jsem říkal, že prostě mám rád zvířata a to. A prostě nikdo mi jako nějakým způsobem dal za pravdu, ale řekli to na způsob toho, že prostě, že se jim líbí zvířata, ale že jim to chutná. Jako za mě se ta dnešní doba strašně změnila v tom smyslu těch předsudků, že už jsou jako mnohem menší než dřív. Ale prostě pořád jsou a speciálně u dětí je to jako strašně těžké. Já se jako obdivuju oba kluky, že to prostě zvládají, protože prostě taková ten tlak té společnosti je strašně silný. I třeba u lidí, který vím, že protože znám veganů jako mraky a i bývalých veganů a v podstatě skoro všechny k tomu dovedl prostě ten společenský, to, že prostě furt se musí člověk obhajovat, furt musí prostě vysvětlovat, proč to dělá. A furt je tam taková nevyřčená ta jako, že prostě je něco špatně a jako ten společenský tlak je strašně silný, jako u dětí to ještě obzvlášť. Takhle, tady tenhle takedown hážeš a na zemi dojíždíš, jo? Těch, já nevím, přes 30 let, jako co se tímhle zabývám a snažím se prostě ty lidi inspirovat, tak prostě ta pozitivní je vždycky nejlepší. Ať už je to ve smyslu jako toho sportu třeba, jak jsme se bavili teďka, ale i ve smyslu prostě tomu jako ty gastronomie, třeba veganský, co, když jsme měli sojový maso a to bylo všechno. Dneska se člověk minimálně ve větších městech, tady u nás v Brně, jo, je prostě ráj veganských restaurací. Se zelím. Čau, Bene, zdar, zdar, ahoj, ahoj, my tady natáčíme, ahoj, jak se máš? Jestli to znáš, Síla soucitu se to jmenuje, takový dokument, kolektiv pro zvířata to dělají, takže o veganství a z tréninku jsme měli Filda, vegan od narození. Možná se znáte od vidění, ne? Nebo jako, že to, no, ty vyhrává BJJ turnaje, ty má, ty x, kolik jsi vyhrál turnaj, no tak aspoň 20-30, jako 14 let, no. Vládě taky vegan od narození. Když je dobrý týden, tak mám dohromady 4 tréninky BJJ. Jsou 2 tréninky grapplingu, jeden z nich je open mat, takže většinou se zápasí. A jinak v kimonu, v gi, máme 2 tréninky. Plus to takové ty tréninky doma. No, ale ty oficiální, tak to je taky 5-6 tréninků týdně. Plus takové to domácí cvičení. Asi není drahý těživý. Myslím si, že to bude dost náročný. Co ty na to říkáš? Je to dost náročné. Myslím, že sní Filip víc než zbytek rodiny. Tak o ty své svěřence se vždycky bojím, ať jsou to moje děti, nebo ať jsou to moji svěřenci, tak vždycky jsem ve stresu možná víc než oni před tím zápasem, aby se mi nic nestalo, aby všechno bylo v pořádku. Takže jsem vždycky takový jako, vždycky rozhozený.
Člověk má z toho nervy, když mu nastupuje syn anebo svěřenec. Vždycky říkám, ať je ten zápas dobrý, tvrdý a hlavně ani žádný úraz. Nestačí tady tě zablokovat a jsi celý od toho, který to... Na bojových uměních mě nejvíce baví pohybová stránka a v tom, že to je věc, ve které se pořád dá zdokonalovat a zdokonalovat, že se tam, že musím dohánět ještě strašně moc věcí. Zvednu bradu a se. Není úplně mým cílem mít velký oddíl, kde bych měl masu lidí a vytáhnout by z nich nejlepší, ale snažím se s tím malým množstvím lidí, které v oddíle mám, pracovat tak, abych k ním měl individuální přístup, protože na některého člověka je potřeba zatlačit, být na něho tvrdý, druhý potřebuje schovývavější přístup a přitom oba dva tyto typy lidí jsou schopni dosahovat špičkový výsledku. Jaký to máš pocit? Já super, já jsem chvíla mě úplně zničil. Bude to zabiják. Pro mě by ten smysl těch bojových umění a těch bojových sportů měl být do té kultivaci toho člověka na tom Kyokushin karate, které cvičíme a na jiu-jitsu se mi líbí to, že je tam vždycky vidět obrovský respekt těch soupeřů vůči sobě a i to chování těch klubů vzájemně, ta rivalita je tam taková zdravá, že vždycky po tom zápase si podají ruce a nejenom na tom tatami, což je povinnost, ale i potom vlastně za sebou přijdou ti zápasníci a popřejou si zdát do dalšího zápasu. A i když jako proti sobě zápasy, tak stejně pořád je to o nějakém sebezdokonalování. A nejde tam o peníze, jde tam prostě o to dokázat si, jestli jsme se posunuli. A je tam takový duch přátelství. Je to dobré. Můj teďka je trenér Kyokushinu, je to černý pás druhého danu. Tam už je nějaká úroveň a mít takového trenéra v Česku se nepoštěstí jen tak někomu. To bude pěkné tetování. Jaký byl důvod toho, že se rozhodl teda tetovat? Já jsem v nějakých svých 15 a 16 letech vydával punkový časopis, ve kterém jsem dělal vlastní ilustrace. A potom, když jsem naskytla příležitost seznámit se s jedním tatérem, který se tomu věnoval profesionálně jako jeden z prvních v Československu bývalé, tak jsem se začal pokoušet o ty první věci a získal jsem od něho ty zkušenosti. A v momentu, kdy on se chtěl stěhovat z Přerova do Brna, tak mě oslovil, jestli bych nechtěl se naučit tetovat a nastoupit po něm v tom tetovacím studiu. Takže vlastně skrz tu punkovou scénu a skrz to kreslení těch obrázků do toho časopisu jsem se dostal k tomu tetování. A každopádně já jsem taková, řekl bych, stará škola. Že vlastně nepoužívám žádné grafické programy, všechny věci jako kreslím a chystám si ručně. Vždycky mě fascinovaly ty japonské tetování barevné. Paradoxně, já sám radši tetuju černobílé vzory, ale u toho Japonska to je asi jediný styl, kde preferuju barvu. Si myslím, že dobrý vtip o veganech je úplně super. A špatný vtip ať je o čemkoliv, takže mě vtipy o veganech vůbec nevadí, mám je rád. Máš nějaký oblíbený vtip o veganech? No, to by se asi nedalo publikovat, ty, které se mi líbí nejvíc. Takže u mě to veganství přišlo zároveň s tím, jak jsem začal pronikat do punkové subkultury, do té punkové scény. Poslouchal jsem muziku, četl jsem časopisy a už nevím ani v kterém fanzínu jsem narazil na takovou esej od Jila Biafry, jmenoval se to Jateční mantra, kde popisoval vlastně osud zvířete, které zabili a které skončilo nakonec nedojezané v popelnici. A tehdy jsem poprvé nad tím začal přemýšlet
A vzhledem k tomu, že jsem byl z vesnice, chovali jsme prasata, měl jsem k těm zvířatům dobrý vztah a jako dítě jsem nikdy nebyl nadšený z toho, když jsem držel jako lavor na krev, když jsme vykrvovali prase a podobné věci. A v těch 13 jsem se poprvé uvědomil, že to jde i bez toho masa. V té době jsem vlastně sportoval, snažil jsem se dělat kulturistiku a tehda v časopise Muscle & Fitness vyšel rozhovor s Billem Pearlem, mistrem univerz v kulturistice, který byl vegetarián. A tak když jsem se začal skládat dohromady, tak pro mě vyšla nakonec ta volba toho vegetariánství jako jediná správná eticky. A po nějakém roce a půl jsem se dostal k veganství. Stejně jak Vláďa, já jsem taky vyrůstal na vesnici a měli jsme tam králíky, slepice prostě. A vlastně ty zvířata jsem měl strašně rád odmala, prostě byli to moji přátelé prostě. A vůbec jsem to nechápal, jako to, že se měli zabíjet. Fakt si pamatuju, jim byly třeba 4 roky a už tehdy, když tehdy u nás byla babička, ona jim, protože můj táta třeba je nebyl schopný zabít třeba králíka, tak je zabila babička. A tak jsem jí prostě v tom bránil, jo. Já jsem prostě normálně si tam jako pomalu lehal prostě před tu králíkárnu. A v podstatě jako to mám tak doteď, jako jo, ne že bych si lehal před nějakou králíkárnu, ale prostě ten pocit toho, jako, aby prostě někdo zbytečně netrpěl, tak tam mám furt strašně moc, no. Takže to furt moje hlavní motivace. Hlavní způsob, jakým jsme se snažili přesvědčit k tomu, že tady toto dobrá volba, tak byl ten, že jsem vysvětloval, kde se ty výrobky berou. A že jsem jim od malička vysvětloval, že na to, aby ten řízek si mohli koupit v obchodě ti lidi, takže musí umřít zvíře. A hlavně jsem vysvětloval, v jakých podmínkách to zvíře žilo, protože to je to, co si myslím, že je hlavní problém současné doby, jakým neetickým způsobem se s těmi zvířaty zachází. Mně třeba ty záběry působí víc, třeba nedávno jsem viděl dokument svědectví, nebo nedávno loňský rok vlastně, protože jsem byl i u toho natáčení částečně a jako musím říct, že mi z toho bylo špatně asi půl roku, jako, že fakt jako, to je strašný psycho, když to člověk vidí, ještě ví, že to je tady v České republice natáčený všechno a že to se to prostě děje tady za, nevím, kilometr odsaď prostě v nějakém velkochovu, je to prostě hrozný. V těch 90. letech, když jsem začínal s veganstvím, tak byl nedostatek těch polotovarů a těch jako hotovek pro vegany, ale myslím si, že pro zdravý životní styl pro vegany to bylo možná lepší než dnes, protože dnes je spousta lákadel, takových těch burgerů, pseudomas, pseudomlík a podobných věcí, které ty lidi svádí k tomu, že se stravují stejným junk foodem, jak ti lidi, kteří jedí to maso. Vegani v 90. letech vlastně si všechno vyráběli sami, bylo to z prvotních surovin nespracovaných, takže v té době si myslím, že když pomeneme tu suplementaci, která tehda chyběla, tak ta základní veganská strava většinou byla kvalitnější z přirozeně nespracovaných surovin, kdežto dneska si myslím, že úskalí toho moderního veganství opravdu v té přemíře těch potravin, které jsou průmyslově zpracované, nejsou pro lidské zdraví jako přínosné. Tak když jsem šel do restaurace v té době, tak jsem si dal většinou brambory se zelenou oblohou a byl jsem zvyklý si nosit třeba sebou konzervu fazolí. A protože věděl jsem, že půjdu někam do restaurace, tak jsem se zeptal, jestli není problém, když si k rýži nebo k bramborám jako dám svoji konzervu fazolí a většinou s tím neměli problém. I když jsem se setkal s tím, že mi vyhodili a kvůli tomu, že přílohy samotné nedávají. A samozřejmě dneska v těch restauracích je to dost lepší, ale na malých městech, jako je Předov, tak si myslím, že se plnohodnotně veganský člověk jako najíst nemůže, snad s výjimkou jedné asijské restaurace. Ještě si budu teď přidávat určitě nějaké další jídlo. Včera jsem byl na závodech, takže jsem moc nejedl, tak to potřebuji trošku dohnat. Pro mě jako součást té maskulinity nebo toho mužství je vlastně to, že je ochrana slabších. Jo. To je pro mě vlastně nejvyšší forma jakoby mužnosti. Takže pro mě je právě veganství nebo ochrana zvířat nebo obecně ochrana i nějakých jako znevýhodněných lidí, jo. To platí i na lidi, i nějaký minorit, tak vlastně je součást maskulinity. Takže já to mám vlastně s tím spojený. Takže to mám přesně naopak, že si někdo řekne s ním flákotu masa, jako jsem větší chlap, tak já naopak prostě zachráním zvíře, jsem větší chlap, když to zjednoduším.
Myslím si, že cesta k tomu, aby se to veganství šířilo, nebo se mírnila spotřeba toho masa, tak je opravdu v tom, jako jít vlastním příkladem, co se týká sportovních výkonů, a jít vlastním příkladem, co se týká chování, a nebýt na ty lidi agresivní a snažit se komunikovat úplně normálně. Mě baví v životě úplně všechno, co dělám. Baví mě moje práce, baví mě sporty, já mám vlastně i práci jako koníčka, takže já se v podstatě pořád bavím. Mě asi není u mě činnost, kterou bych dělal nerad v životě.